Ahoj, tady Ivča. Já ti dnes uvedu příklad, ze kterého pochopíš ten potenciál, který se i tobě naskýtá. Před 4 měsíci jsem si koupila balíček za $100, kde bylo 1150 mincí. Teď po 4 měsících jich mám již 4x tolik. Po roce tímto tempem bych jich měla 9000 a za 5 let by to bylo zhruba 17 000 mincí díky složenému úročení, což je svatý grál veškerého investování. A teď si vem, že hodnota jedné mince by byla $10. To znamená, že bych měla $170 000, což je zhruba 3,7 milionů korun. Ale kdyby ta hodnota mince byla $100, tak bych měla 37 milionů korun. A to si myslím, že za balíček $100 rozhodně stojí, ne? A to si vím, že to je nejnižší balíček, který můžeš mít. Můžeš si to klidně zkusit spočítat i třeba při balíčku $300, $500 a vyšších. Tam už by to byly rozhodně o mnoho lepší čísla. Každopádně, toto není čistě nějaký výmysl. Není to nějaké doufání čistě jenom. Je to založené na faktech, grafech, číslech, historii, co je v tomto světě reálné. A pokud i ty bys chtěla zhodnocovat takhle krásně své penízky, tak určitě se mi neváhej ozvat. Ráda ti podám bližší informace a budu se na tebe těšit. Měj se krásně. Ahoj!